Legendární, nehostinná, nekompromisní, Alcatraz nebo prostě Skála. Patrně nejslavnější věznice na světě, kde skončilo přes 1500 největších kriminálníků v dějinách Spojených států. Ostrov, ze kterého se nepodařilo úspěšně uniknout ani jedinému trestanci, se na konci září stal jevištěm naprosto jedinečné sportovní akce. Za zdmi Alcatrazu se uskutečnilo světové finále streetballového turnaje 1-1 King of the Rock. Díky českému vyslanci Lukáši Krauzovi se Česká republika do dějin turnaje hraného o 20 000 dolarů vrila nesmazatelným způsobem. The conditions are how can I say greatly different. If you're a basketball player who's played outside or played in the gym or played in your respective country, you've not played in something like this. Not only is it outdoor, not only is it cold, but it's windy and it's unpredictable weather. We can start the evening off and games will be in nice temperatures, but by the end of the night, it'll be freezing cold and guys are still playing a game of basketball under the bright lights in the middle of an island. I mean, who would have thought it? It's a great experience for them to see if their game is really built to play in different weathers. So, as you said, it is a huge challenge, but if you rise to the occasion and you got the good basketball game, you can win. Patronem unikátního počinu King of the Rock je jeden z nejlepších rozehrávačů v NBA, hvězda Bostonu Celtics Rajon Rondo. These guys, some, a lot of them play college ball. You know, a lot of them tried after the league. Man, they made it, may have, or may not, but it's been a great competition every year. There's not a lot of, you know, bums out here or anything. It's guys that can actually play the game, and it's very competitive. It's bringing a lot of exposure. You know, guys, I mean, I had this opportunity to play here in San Francisco. Basketball hasn't been played here over 50 years, besides the last couple of years here, so it's definitely a great opportunity, and a lot of guys are here to take advantage of it. Francisco. 64 hráčů z 23 zemí světa vítalo jedno z nejmalebnějších měst Severní Ameriky. Multikulturní, pulzující metropole pro Kalifornii a typicky chladnějším klimatem, přátelskou atmosférou, oblíbenými historickými tramvajemi a ikonickým mostem Golden Gate. Pozitivní energii města nasával i Lukáš Kraus, účastník mistrovství Evropy 2007 a dnes už bývalý ligový hráč. Společně s ním na západní pobřeží dorazil i slovenský streetballový mák Jaroslav Ciho. Dva dny před turnajem se vydali na projížďku kolem města. Myšlenkám na basketbal ale neujeli. Tak já jsem o tom nevěděl a vlastně ten impuls přišel od Igora Bajera, což je předseda ředitel streetballové federace, který mi o tom řekl. Já jsem se účastnil asi na každém turnaji streetballovým, který jsem absolvoval, a tak jsem se účastnil hry 1-1. A tak samozřejmě, tak to tam jste trošku jako za šaška, že jo, protože člověk tam prostě od rána do večera hraje, účastní se soutěží a oni si toho všimli, tak prostě jsem se přihlásil. No je to podle mě úplně poslední event, který bude tohle léto, pro mě teda osobně. A je to taky jako nádherný zakončení, si myslím, a to léto bylo opravdu krušný, protože my jsme vlastně ze Select One, co bylo považovaný za reprezentaci streetballovou České republiky, tak jsme objeli 5-6 turnajů. Byli jsme v Londýně na olympijských hrách, byli jsme v Moskvě, v Madridu byli kluci. A tohle je pro mě takový vyvrcholení. No. Sice to jakoby ze streetballem nemá nic společného, protože to není 3-3, ale je to 1-1. Mně přijde, že je divná 1-1. Prostě 1-1 je sice základ celého basketbalu, ale jak si nemáte kde postavit slonu, někde narazit balo, někde zaběhnout za slonu, za ní vystřelit, tak je to specifický ta hra. No. Když to trvá 12 vteřin, takže vyběhnete ven, máte 8 vteřin na to, abyste se rozhodli něco udělat. Není to z toho, že vám podají míč a vyhráte ještě jakoby, že nemáte odriblováno nebo těsně přijet. Takže všechno je to z driblinku, to je to těžší, si myslím. A ta hra je specifická, no, v tomhle. Vůbec celý to je specifický, asi proto se to hraje i v Alcatrazu. Tak já jsem trochu zapomněl, jako, že tady jsem kvůli 1-1, protože to město je úžasný a nás, si myslím, celou tuhle výpravu pohltilo. A takže já si to užívám, no, a v pátek prostě přijde ta první uvítací večeře, což je zítra. A pak to asi začne, no, tam už asi začnu cítit, že jsem tady taky kvůli tomu turnaji, protože jinak tohle je fakt bomba věc, no. Já jsem asi se začal věnovat streetballu, odkdy přišel na Slovensko. Hrávám to 18 roků. Asi nejdlouhší ze všech streetballistů na Slovensku. Skromně povím, že asi nejlepší výsledky. Hrávám popri tom aj pečkový basketbal, druhou nejvyšší soutěž na Slovensku. Dozvěděl jsem se o tom náhodou.
od kamarátov. A myslel som, že sem nepôjdem, lebo proste som si povedal, že to bude nejaké... Ja som mal pocit totiž to, že to bude také niečo, jak je one-on-one, skill-one, alebo proste niečo také, že tam budú fintičky a proste strapni toho druhého supera, niečo také, na čo podľa mňa nie som. Ale po nejakých dvoch, troch týždňoch proste som si povedal, že to poviem skúsiť a nakoniec potom ma ešte aj oslovila streetballová asociácia, že či by som to nešiel skúsiť, že proste tam by tam chceli proste nejakého hráča, ktorý by proste zaujal, spravil niečo a mysleli si, že proste by som mal reprezentovať. Som na to veľmi zvedavý sám, bol som veľmi zvedavý aj jak to dopadne u nás v kvalifikácii. Proste človek väčšinou má nejakú taktiku alebo niečo také, tu sa na to nedá pripraviť. Podľa mňa ste ten hráč podľa situácie, podľa toho, akého hráča dostaneš. Či je ten hráč vysoký, malý, chudý, tenký alebo veľký, teda človek nevie a proste som zvedavý, čo tu budú záborci. To, čo sme tu videli zatiaľ, boli teda obrovskí chlapi, ktorí si myslím, že budú veľmi dobrí, hlavne pod košom. Ale ja si myslím, že s každým sa dá hrať a uvidíme. Zahrát si drsný basket na dvoře věznice, na tom nejznámějším nehostinném místě na světě, to je zážitek na celý život. S blížícím se startem velké události účastníci vnímali také její výjimečnost. Já když jsem o tom slyšel, prostě, kde by se to mělo hrát, tak by mě to vyvolalo přesně asi to, co to vyvolává možná teď. O to, teď je to umocněnější tím, že tady opravdu jsem, stojím a koukám na to. Takže, ale mně to přijde jako dokonalý úplně. Ve mně to evokuje jako myšlenky a přemýšlím o tom, kde všude se ten streetball dá hrát, kde všude se opravdu to hřiště může postavit a můžeme tam blbnout prostě na tom plácku. Podle mě to bylo velký zážitok a prostě uvidíme něco, kde byla nějaká historie, kde prostě bylo něco, co už nikdo z nás nezažije a uvidíme něco víc. Předvečer turnaje se na společné večeři uskutečnilo rozlosování soutěže. Všech 64 playerů ještě spíš pobaveně sledovalo, jak se jejich jmény začíná plnit pavouk turnaje. Za nějakých 24 hodin už ale šla legrace stranou. S číslem 52 se na tabuli ocitnul i Lukáš Kraus, který poznal svého soupeře, podseditého Američana Damiena Whitea ze St. Louis. Tak jako jsme se bavili na lodi, že toho moc necítím, tak teď už jsem se dostal do toho turnaje, takže tohle bylo fakt zajímavé setkání, s tím, že se tu sešli úplně všichni hráči, tak to jako dostává prostě super náboj, protože já už jako řeším tu taktiku na zítra, protože to fakt pohlcuje ten turnaj, já jsem teď v tuhle chvíli fakt docela jako nadšenej, tak jako cítím trošku nervozity, že třeba i cítím to, že bych mohl postoupit, takže uvidíme, jak to zítra dopadne. Jaroslav Cihl dostal evropského soupeře, Pedra Cuestu ze španělské Badalony. Videl som ho, vyzerá trochu staršie, čo mi môže vyhovovať, že nemusí byť taký rýchly. Fakt neviem, či si môžeme ho myslieť, asi je to víťaž Španielska, kde majú ohromný basketbalový potenciál a uvidíme, čo z toho bude. Hádam, sa niečo podarí. Den D, sobota 22. září. Místo činu bývalá federální věznice Alcatraz. Hráči se shromažďují ve vězeňské jídelně. Je znát, že napětí roste a atmosféra už pomalu houstne. Lukáše Krause ale neopouští dobrá nálada. Vězeň číslo 52 je v pohodě a už se nemůže začátku turnaje dočkat. A byla tady to vězeň, to je jako pecka, musím říct. My jsme měli prohlídku s tím, že nás vedl nějaký borec a vyprávil nám právě o té historii, o těch vězních, který odsaď utíkal, jak to vlastně bylo. Pak jsme dostali na uši sluchátka a sami jsme si to procházeli, s tím, že vás jakoby, to prostě vedlo. A potom jsme měli teda hodinu a půl prostoj, kde nahoře bylo občerstvení, PlayStation. Pak nás vyhnali ven na střelbu, vrátili jsme se zpátky, seskupili nás nahoře, přišel Rajan Rondo, řekl nám pár slov, pak zase utek, takže to byl takový výstup, že jsem si říkal, no tak nevím, on přišel ke lehce nervózní, promluvil k nám, zase odešel, jako by nezúčastnil, tak viděl jsem Rondo, což je bomba.
No a za chvíli nás asi vyženou ven a jdeme na to. V následujících 3 hodinách se ještě teď neznámý Kraus stane ústředním tématem podniku a jeho největší senzací. Jaro Ciho bohužel hned na úvod o bod prohrál a jeho pouť záhy skončila. Krause ale bylo těžké zastavit. Tvrdý, rozečít fakt budu záhadně pouštěli, jo. A na tohle asi trošku jako nejsem zvyklý, přestože si jako myslím, že hraju tvrdě. A ten Boris byl teda trošku jako mimo sebe, no. Nakonec to skončilo tím, že vzal balón, když jsem dal poslední koš a kopnul to tady přes tu ohradu, která je za náma, takže to skončilo až někde v těch emoceánů. Ale vyhrál jsem, takže vyhrál jsem 10-0 první zápas a teď mě čeká nějaký mladý Němec. Jestliže úvodní 2 kola byla pro Gigiho spíše rozcvičkou, 8finálový duel s Američanem Brandem Wielesem byl pravou prověrkou jeho schopností a nakonec ho nastartoval k velkému triumfu. Dynamický Wieles z města Petersburg ve Virginii totiž dostal Krause pod tlak. A český player 2 minuty před koncem prohrával o 6 bodů. Rozhodně tedy žádná příjemná situace. Kraus sáhnul ke své velké zbraní střelbě z dálky. Na akce svého soupeře reagoval 3 rychlými trojkami. A díky ním zůstal ve hře o postup. Prosadil se i po dobré poziční práci. Díky následnému koši s faulem se v poslední minutě 5minutového hracího limitu dostal do těsného vedení. A to už nepustil. Kraus se jako první Evropan v historii King of the Rock probojoval do čtvrtfinále. Já jsem mezi 8. Skvělý, já byl hrozně dole, podle mě jsem prohrál o 5, o 6, o 7 modů, ani nevím. Já jsem ho prostě porazil. Dostal jsem se mezi posledních 8, ať koukám, jak koukám, všude jsou Američani kromě mě, takže je to pecka, 7 Američanů a já. To je dobrý, já jdu bojovat dál a jdu porazit dalšího. Čeká tam na mě podle mě jedna opička, jmenuje se Spillers, já se omlouvám za to slovo, a on je opravdu veliký. Teď jsem nahecovaný, prostě teď jsem otočil zápas, teď jako bych nevím, porazil King Konga. Diváci ve větrem ošlehávaném Alcatrazu si na tribunách špitali, kdo je tenhle český Kraus. Rodák z Českých Budějovic, vyznávající moto žij zdravě a pracující jako výživový poradce, jim za chvíli naservíroval další lahůdku. Morris Spillers. O tomto 39-letém 2-metrovém chasníkovi i sám Rajon Rondo mluvil jako o velkém favoritovi na celkové prvenství. Kraus si svého soupeře prohlížel v předchozích zápasech. Chodí jen doprava, prohlásil o něm. A pak v souboji s tímto hromotlukem vládl díky evropsky chytré a účinné obraně. A také díky své nezdolné bojovnosti.
Lukáš byl totálně nahecovaný, i nadále předváděl skvělou střelbu, která se toho mrazivého večera stala už ve skále pověstnou. Pojď sem, kam jdeš, Kraus si vodil svého hřmotného soka po plácku jako na vodítku. A nakonec padl i obr koloděj Spillers. Lukáš Kraus 10 vteřin před koncem věděl, že míří mezi nejlepší čtveřici. Byl v semifinále a publikum ho už miloval. I ze CJ Johnsona, borce z kalifornského Orange County, šel na první pohled strach a možná mu nakonec uškodilo, že dal Gigimu dva rychlé koše a myslel si, že to tak nějak půjde samo. Jenže Krausův střelecký instinkt byl prostě zabijácký a poznal to i Johnson. Svého soupeře rozhýbal i brilantně povedenou obrátkou a přidal i urputnou defenzivu, blokoval, kradl míče a k tomu všemu stále skvěle střílel. Nakonec ve vyrovnané chlapské bitvě triumfoval a celý Alcatraz žasl nad pokračujícím dobrodružstvím kluka z Českých Budějovic, který kráčel od vítězství k vítězství. Lukáš Kraus se může stát králem. Už teď je místní celebritou. K tomu, aby si skálu totálně podmanil, potřebuje ale zdolat úřadujícího šampiona, respekt budícího pořízka z Washingtonu DC, Hugh Jonese, kterému se neřekne jinak než Baby Shark. Jejich finále bylo epickým vrcholem mrazivého večera v Alcatrazu. Kurt obsypali diváci a v halasné atmosféře plné emocí se hrál skvělý zápas. Někdejší člen kočovného uskupení všeumělů End One Mixtape si s každým soupeřem poradil poměrně snadno díky skvělé poziční hře a tu poznal i Kraus. Jones se na druhou stranu nemohl ani v nejmenším měřit s Krausovým uměním snajpera. Komplexní technická hra proti silovému pouličnímu stylu Česko versus USA, to byla finálová přetahovaná. Kraus si nenechal nic líbit, teď vedl obod. Jones ale kontroval. Byla to vyčerpávající bitva nahoru a dolů. Nejlepší finále, které Alcatraz kdy viděl. Kraus byl pořád ve hře o 20 000 dolarů. Po koši s faulem byl o jeden bod dole. Potřeboval ubránit a dát rozhodující koš. A to se povedlo. Teď měl na rozhodnutí posledních 15 vteřin. Závěrečný pokus i díky Jonesovu přičinění končí mimo. 31-letý Američan v Alcatrazu obhajuje svůj loňský titul. Sympatie publika a respekt soupeřů ale patří Lukáši Krausovi, který sice své životní finále prohrál o bod 12-13, ale ze skály odjížděl i přes chvilkové zklamání jako velký vítěz. To, co v konkurenci 63 borců dokázal, zasluhuje obrovský obdiv. Prostě jsem prožil fantastický turnaj a prohrál jsem ve finále, který jsem měl vyhrát. A jenom, že jsem, já se omlouvám teda za to slovo, ale normálně jsem fakt idiot, protože razím celou životní teorii, že trojkama zápas nezlomíš. Tady fouká vítr, který má rychlost asi 50 km/h a já jsem vystřel 7 vteřin do konce trojku, takže já bych se nafackoval.
a úplně slyším všechny trenéry, jak by mě byli do hlavy. Tě. A dokonce po tom prohraném finále jako tady bylo ticho, takže si myslím, že kdybych vyhrál já, tak mám takový pocit z toho publika, že by ty lidi prostě šíleli, takže o to víc mě to mrzí, protože já tuhle hru prostě hraju pro lidi a baví mě ta show. Já jsem si přál proti němu hrát ve finále, tak nějak vevnitř. My jsme to sice nezmiňovali v těch rozhovorech, které byly před tady tím turnajem, ale já jsem si přál hrát finále proti němu a měl jsem ho na lopatě. Si myslím, že on je fakt dobrý hráč, on umí postovat, nejde mu tam šáhnout. On má tak velký zadek, tyjo, že prostě se tam nedá dostat. A ty situace pod tím košem řeší dobře. No. Já si myslím, že oni mi třeba neodpískali pár faulů, ale já si asi nemůžu stěžovat, protože jsem v Americe a mám tady nějakou zvláštní vlajku, kterou tady nikdo nezná. Tyjo, takže si myslím, že to kterou tady hodně poznali teď. Kterou já jsem právě říkal rozhodčím, že jim chci ukázat, kde Česká republika je, protože se mě ptali, jako odkud jsem a co jsem dá. Já jsem rád, že jsem prostě těm lidem ukázal, kde ta naše malinká basketbalová země je. Krausova hra a jeho osobité kouzlo si získali i pracovníky Národního parku, kteří mu na závěr povolili otevřít Alcatrazu vězeňské cely. Mimořádný závěr mimořádného výletu a večera. Pohádka o tom, kterak se Lukáš z jihu Čech stal málem králem v Alcatrazu, je u konce. Je to úžasný pocit, všichni mi fandili, to je to fakt dokonalý, to je fakt hezký. Já jsem si získal americký publikum, to je bomba. He was so good that the fourth play of the game, he crossed me over, got past, I took him by the shoulder, grabbed him down, slammed him on the ground, got a 10. They said one more of those and you out of here. And for the record, I was the one that lost the cross and kicked the ball over in the ocean. That's the St. Louis guy. That was me. My temper is bad. I can't help it, man. I can't help it. I got a bad temper, bad attitude. I live for this basketball. I do this, but Kraus just destroyed me, and he's a professional, and he's a nice guy. I ain't got nothing bad to say about this man.